Vážení přátelé, dobrý večer. Dovolte, abych vás přivítal tady na setkání se studiem 27 a jeho hostem, kterým je dnes pan Filip Španěl. Bude vás provázet moderátorská dvojice Jiřiška Vlčková a Břetislav Košťál. Tak doufám, že vás to bude zajímat a že se budete dobře bavit. Co musím říct je, že náš projekt je organizován pod Fokusem Praha a financován z norských fondů prostřednictvím ministerstva zdravotnictví. A to je asi to nejdůležitější, co jsem vám dneska mohl říct. Ostatní předávám slovo moderátorům. Děkuju. Já bych vás chtěl všechny uvítat na besedě Studia 27 s psychiatrem, výzkumníkem, řekl bych vlastně předním vědcem v oblasti výzkumu psychóz a schizofrenie, které se dneska budeme bavit, tady s psychiatrem doktorem Filipem Španělem. Chci o něm říct, že Filip Španěl po ukončení svých studií pracoval asi 2 roky v Pardubicích, jestli se nemýlím, na klinice a tam se snažil rozvíjet komunitní psychiatrickou péči. A potom od roku 1997 pracuje v Psychiatrickém centru Praha, které se přejmenovalo na Národní ústav duševního zdraví a přestěhovalo se do Klecan. A tam pracuje dosud. A v podstatě dál bádá v oblasti psychóz. A psychózy vlastně zahrnují různá onemocnění psychotická a mezi ně patří i schizofrenie. A poté bychom se chtěli dneska s panem Španělem bavit. Je to takové vážné onemocnění, které zasahuje vlastně velkou část života člověka a ty příznaky tohoto onemocnění se mohou projevovat buď v podstatě plíživě po dlouhou dobu, anebo mohou vzniknout náhle a projevit se v akutní formě, aniž by to kdo čekal. A ty příznaky především zahrnují vlastně zkreslené vnímání toho člověka. Díky němuž potom si vykládá skutečnost jinak než ostatní lidé a má s tím problémy v životě ve styku s ostatními a ve svém chování, které tomuto přizpůsobuje. A kromě toho se potom v něj objevují rozpory i vlastně v myšlení a následně prožívání emocí. Pane doktore, jaké to tedy vlastně je pro člověka se schizofrení, jak vnímá sám sebe? Já možná bych posledně takovým příkladem dnes, tento týden, když jsem se setkal s Adamem, pacientem, který byl poprvé hospitalizován, který hovořil o tom, že to celé začalo asi před 3 měsíci, kdy se objevily v jeho hlavě hlasy. Nejdřív to začalo tím, že najednou měl pocit, že v tom proudu myšlení, jeho myšlenek, jsou najednou myšlenky, které mu tak úplně nepatří, které jako kdyby nějakým zvláštním způsobem rezonovaly, nebo byly cizí, nebo měly nějakou zvláštní jako cizí vůni nebo chuť dokonce. A posledně to vykrystalizovalo v hlasy. A když jste konfrontováni samozřejmě s touto skutečností a najednou pět dne, několikrát denně se objeví v vaší hlavě hlas, tak mozek vždycky vytváří model reality, dopočítává nějak to všechno do nějakého příběhu, který je uchopitelný. A samozřejmě stejně tak tomu bylo i u tohoto pacienta, takže nakonec kolem toho vykrystalizoval ten bludný systém, že v podstatě mentálně proniknul do nějakého nasvěta, kde jsou hlasy zemřelých, ale i nenarozených, který k němu hovoří, který ho začali nějakým způsobem provázet životem, začali komentovat jeho chování, jeho jednání. A občas, když se dostával do stavu hluboké meditace, tak se dostával ještě do nadsvěta, tak jak on si to vysvětlil, kdy to byly vlastně spirituální hlasy božské. A ty mu začali nadávat, protože tam neměl podle jeho názoru co dělat. A jenom to ukazuje takovou složitost toho, jak vlastně
se vytváří spontánně příběh, v jehož jádro jsou vlastně příznaky, které možná tvoří tu hlavní, ten hlavní pilíř schizofrenie, které taky nakonec se dostaly do klasifikací, podle nich vlastně schizofrenými určíme. A to jsou vlastně příznaky, které mají společného jmenovatele. Jako kdyby to nejintimnější, co máme, náš vlastní vnitřní mentální svět, naše myšlenky, naše pocity, byly kontrolovány nějakou vnější silou, někým z vnějšku, jako kdyby se nám někdo mohl přehrávat v našich myšlenkách, jako kdyby je mohl číst. Nějaká zvláštní síla, třeba může být člověk úplně mít, že je součást nějakého obludného psychologického experimentu, nebo pod vlivem, nebo součástí, co já vím, může být pod vlivem třeba duchů nebo mimozemských civilizací, ale pořád je to ten pocit, že mi někdo může nahlížet do mé mysli a může ji manipulovat. A z toho potom krystalizuje ty příznaky, které medicína zná jako hlavní jádrové nebo schneiderovské příznaky podle Kurta Schneidera, to jsou ti muži zakladatelé, kteří vlastně vytvořili ten koncept schizofrenie, zejména německá popisná škola, které krystalizuje pocit, že mi někdo může vkládat, odečítat myšlenky, ovládat moje tělo na dálku, ovládat moje emoce, a nebo že slyším hlasy, které jsou velice zvláštního rázu, jsou to tedy sluchové verbální halucinace, a ty mají úplně specifický ráz u schizofrenie, buď to je to jeden z hlasů, které neustále komentují moje jednání, chování, myšlení, prožitky, pocity, a nebo je to více hlasů, které hovoří mezi sebou o mně jako ve třetí osobě. A to jsou nesmírně bizarní prožitky, které vlastně, když si člověk říká, jak je možné, jak tohleto, to může vlastně vzniknout v mozku, jak zrovna podle tohoto mustru se může zhroutit to vnímání reality. To, co je zajímavé, je, že vlastně tyto příznaky jsou úplně konstantní všude, kde se podíváte na světě. Ať už jsou to nějaké geografické izoláty, lidé, kteří žijí naprosto izolovaně v indiánské kmeny, v hloubi deštných amazonských pralesů, nebo australští aboriginové, nebo obyvatelé severoamerických velkoměst. Ti všichni mají úplně stejné příznaky, které samozřejmě kolem kterých krystalizují různé příběhy podle toho, jak v kterém civilizačním okruhu člověk zasazen je. Ale ty příznaky jsou tak stejné, že nás upomínají, že se jedná svého druhu o neurologické postižení. Pravděpodobně tím jádrem toho, čemu říkáme pracovně schizofrenie, a měli bychom mohli říct plurál o schizofrenii, je narušení prožívání jásmy. Ale aby toho nebylo málo, tak my se vlastně pohybujeme po povrchu té nemoci, protože paradoxně se vlastně netvoří plný základ, nebo netvoří to nejdůležitější, co je obsahem schizofrenie, protože máme tady ještě další dvě dimenze, které jsou snad ještě závažnější, protože ty vlastně určují, jak si člověk vede v tom běžném životě. A to je dimenze takzvaných negativních příznaků, protože velká část pacientů jakoby může po nějakém čase vyjasnout, emočně se opoštit, najednou se uzavřou do sebe, obtížně komunikují s okolím, připadají ostatním jako neteční a bez vůle. A to je jedna dimenze, která naprosto jednoznačně určuje to, jak budeme plnit své role partnerské, profesní, jakékoliv jiné v životě. A ta další dimenze, která nějakým způsobem intimně vlastně souvisí, to je vlastně kognitivní postižení. To je postižení těch schopností, psychologických mohutností, které nám umožňují orientovat se v tomto světě a které nám umožňují fungovat a flexibilně se přizpůsobovat tomuto světu, paměť, pozornost a všechny možné ostatní. A zajímavé je, že u schizofrenie je to postižení velice zvláštní, jakoby obtížně uchopitelné, jako kdyby se odehrávalo na úrovni kognitivních postižení nebo kognitivních schopností, pro které ani nemáme jméno pořád. Je to krajina, která zatím, nebo mapa, která zatím nemá pojmenovány ty vrcholky a údolí. My vlastně nevíme, co to pořádně je za kognitivní postižení, protože ono se projevuje ve všech doménách nebo také v žádné, ale naprosto jednoznačně určuje to, jak bude člověk fungovat. A my si dneska vypomáháme tím, že hovoříme o tom, že je to postižení tzv. Exekutivních funkcí. Složité slovo, která vlastně vyjadřuje to, že
my ve svým běžným životě provádíme spoustu komplexních věcí. Třeba vemte si ovýšené vaření. Musíte tam dát ty ingredience v nějakém posloupnosti a musíte zahřát na určitou teplotu a nejdřív tam spenit cibulku a potom tam dát na ten guláš to maso a tak dále. A to všechno musíte držet jakoby vláčně, jakoby vagóny nějakého vláčku pohromadě a to jsou ty exekutivní funkce, které to umožňují a to se prostě nějakým způsobem jako osvětlopinově rozpadají. No a teď nastává ta otázka, jak je možné, že tyhle ty tři dimenze tak rozdílné se spojí v jedné nemoci. A možná, že tohle je jedna z největších záhad tohoto onemocnění, které tak úporně vlastně odolává všem přístrojům a nástrojům, které máme, snad dokonce možná v posledních 10-15 letech s těmi tunami ocele zanořenými do helia, což je magnetická rezonance, která nám umožní otevírat dvířka do té mysli, do mozku a podívat se dokonce na to, jak mozek funguje při zátěži, jaké oblasti mozku jsou aktivní ve chvíli, když řešíme nějakou hloubku, tak možná to je právě ta situace, ve které se ocitnul Hans Lippert někdy v 16. století, který objevil mikroskop a najednou se otevřely ty obrovské dálavy toho, nebo hlubiny toho mikrosvěta. Takže v tomto smyslu prožíváme zajímavé období, ale pořád na schizofrenii visí obrovský otazník. A jestli je nějaké záhadné onemocnění, tak je to teda skutečně schizofrenie. S tím se taky pojí vlastně další věc, že upřímně řečeno odpovědi na otázku, co vlastně je příčinou schizofrenie, jsou taky odpovědmi na fundamentální otázky, co jsem já, co to je to já, čím se, jak ten mozek sesernuje, vyrábí jásný, jakým způsobem to, co prožívám v hlavě, jsem schopen identifikovat jako svůj vlastní prožitek a jakým způsobem odděluju to ostatní od sebe jako entity, které přicházejí k tomu mému já. Tohle to jsou vlastně základní i filozofické otázky a to všechno se odehrává v mozcích pacientů, lépe řečeno. Odpovědi na tyto otázky samozřejmě budou také odpověďmi i na otázku, co je příčinou schizofrenie. Já jsem vlastně slyšela takový názor, že tady všechny tyto prožitky a všechny ty příznaky jsou spojené s tím, že člověk třeba něco v sobě odmítá, potlačuje a nějakým způsobem se to projevuje navenek tak, aby si toho v podstatě všimnul. Takže se mu to projevuje třeba tím způsobem, že slyší reálné hlasy, které mu třeba i něco přikazují, které ho nabádají k něčemu, nebo ty pozitivní příznaky nějakým způsobem takhle jako pojaté. Setkal jste se s tím někdy? Nebo ten koncept, s takovým chápáním? Určitě ano. A vlastně ten koncept uchopování schizofrenie jako nemoci má svůj historický vývoj a v podstatě bychom se v tom jakoby psychologizujícím pohledu na celou věc vrátili někdy do 50. let, kdy tohle to bylo hlavní doménu. Takhle se vysvětlovala schizofrenie různými psychoanalytickými modely a podobně. Musím říct, že teď jsme dosti vzdáleni podobným vysvětlením a možná, že bychom si mohli udělat takovou malou anketu tady. Zkuste mi ukázat tím, jak ukážete vysoko nad pohled podlahu, jak si myslíte, že jakou hrají roli tyto psychologické momenty v rozvoji epilepsie třeba. Prosím, zkusme hlasovat teďka. Takže dejte ruku nahoru, kdo si myslí, že je hodně, kdy v rozvoji epilepsie hrají psychologizující momenty nebo psychologické momenty zásadní roli, anebo ti, kteří si myslíte, že minimální. Zkusíme hlasovat, prosím, teď. Takže většina by řekla, že ne, že ty psychologické momenty nehrají tak velkou roli. Co myslíte třeba u neuroz obecně? Jakou hrají roli? Prosím, hlasujeme teďka. Tak tam tenhle cukrový je víc, tam předpokládáme. A co tak je cukrovka? Vezmeme si cukrovku juvenilní diabetes prvního typu, tam, kde se píchá inzulín. Jaký tady hrají roli ty psychologizující momenty? Prosím, hlasujeme teďka. Tak. A myslím si, že u schizofrenie bychom se pohybovali někde mezi epilepsií a cukrovkou. Nikoli v té oblasti úzkostných poruch nebo neuroz, chcete-li. Je to, přátelé, pravděpodobně vlastně čistě neurologické onemocnění.
A ty psychologické momenty tady hrají jenom minimální roli. Tím nechci říct, že má-li někdo schizofrenii, tak ty vnější momenty, míra stresu, to, jak se komunikuje v rodině, nemají potom vliv na to, jaký je průběh toho onemocnění. To nepochybně ano. Už od konce 60. let do začátku 70. let je tady koncept nadměrně vyjadřovaných emocí. Ten, kdo má schizofrenii, že v rodině, kde se nadměrně vyjadřují emoce, jednoduše tam pořád lítají hrnce jako v další domácnosti, ten se také častěji dostává do špitálu. Tady ty, řekněme, psychologické momenty hrajou roli, ale ve samotném rozvoji toho onemocnění hrají překvapivě malou roli. A je to možná trošku jako kontraintuitivní. Myslíme si, že to, co je prostě domenou psychiatrie, tak přece má nějaký jakoby psychologický odklad, ale v tomto případě si myslím, že nikoli. Stejně tak, jako bychom ho nepřisoudili cukrovce nebo epilepsii. No a jaké jsou vlastně teda příčiny toho onemocnění? Jako víš se o nějakých příčinách? Já jsem četl právě tu vaši knížku Schizofrenie, jak předejít Marxu a terapie pro 21. století. A tam byly třeba nějaké, co jsem se dočet, jako větší pravděpodobnost, že onemocní lidi z velkoměst, že tam může být nějaký vliv třeba nějakého virového onemocnění, třeba takové, já nevím, příušnice, záněty mozkových blán a podobně, jako nemá to třeba nějaký vliv? Myslím si, že by nám posloužil docela dobře takový jako příklad stromu, nebo chcete-li velké řeky, která se sbírá z různých pramenů. A může se veliká řeka Vltava, Labe sbírat ze stovky z tisíců pramenů. Na konci je to jasná řeka, která má své jméno. A úplně stejně je to i ze schizofrenie. Podle toho, co víme, je těch příčin skutečně pravděpodobně mnoho. A slévají se do jednoho jediného toku, kterým jsou příznaky, o kterých tady byla řeč. A tohle to právě tušili už ti otcové zakladatelé toho celého konceptu, protože důsledně trvali na tom, aby se nemluvilo o schizofrenii, ale o schizofreniích. Stejně tak jako před třeba, já nevím, 70 lety byla jedna cukrovka, dneska později byly dvě a dneska rozdělujeme daleko více typů cukrovky a všichni se projevují jakoby navenek jedním markerem. Tak podobně je tomu i u schizofrenie. No a ty příčiny, které jsou identifikovány, se dají rozdělit na genetické a negenetické. Když se zastavíme o těch genetických příčin, tak to je docela zajímavá kapitola, která mimochodem ilustruje vůbec potíže, které má medicína 21. století s těmito multifaktoriálními chronickými onemocněními, jako je schizofrenie, nebo jako je bipolární afektivní porucha, nebo jako je na druhé straně cukrovka, nebo ischemická choroba srdeční a podobně, protože oni mají všechny nějaký genetický podklad. Ale je to velice komplikovaný, protože když uvidíte někde v novinách článek gen pro schizofrenii byl objeven, tak ty noviny rovnou zahočte, protože to není prostě pravda. Z principu nemůže být objeven jeden gen pro schizofrenii, protože byť má schizofrenie genetický podklad, tak se nedědí mendelovsky, jako se dědí třeba barva rachoru jedním genem, ale mnoha geny, které ještě navíc, aby to nebylo tak jednoduché, vlastně vůbec nemůžeme označit, že jsou geny zodpovědné za nemoc. Oni jsou fakt zastoupeny pravděpodobně, jejich varianty, ty, které zvyšují to riziko, jsou zastoupeny v populaci poměrně široce. A teprve, když se sejdou na jednom místě nějaká konfigurace genu a k tomu ještě tou příslovečnou poslední kapkou přistoupí další faktory, jako může to být třeba virové onemocnění matky v těhotné době, někdy do poloviny druhého trimestru, řekněme tedy do toho čtvrtého měsíce nitrodělohního vývoje, a nebo jiné faktory, jako třeba drogy v dospělosti, no tak potom se objeví schizofrenie jako taková. Takže příčin, opravdu máme spadeno na celou řadu příčin, ale nejde říct, že to je jedna příčina, je to prostě kaleidoskop různých příčin, které se slévají do toho jednotného toku, který my říkáme prostě schizofrenie. A já si chci zeptat, když teda se projeví nějakým způsobem toho onemocnění, ty příznaky začnou, člověka třeba nemusí do začátku vůbec obtěžovat, nebo nemusí si je uvědomovat.
Jak tedy dochází k tomu, že si začne uvědomovat, že se něco děje? Třeba z té vaší praxe, jak vám chodí vlastně pacienti, s jakým jste se setkal průběhem? Jak se to pozná, nebo jak to ten pacient pozná sám na sobě, že něco je nepořádku? To je vlastně výborná otázka, protože mě ještě připomíná jednu hrozně důležitou věc, kterou je tady třeba připomenout, a to je ta největší zrada závažných duševních onemocnění a zejména teda schizofrenie. To je takzvaná otázka náhledu na tu nemoc, protože ve chvíli, je to hlava 22, ve chvíli, kdy je člověk nemocný, tak není schopen právě skrze tu nemoc nahlédnout na to, že je nemocen. A ve chvíli, kdy je schopen nahlédnout na to, že je nemocen, tak je to důkaz toho, že je zdrav, že vyšel z toho lesa, ohledne se a vidí les, zatímco když jim procházel pro stromy, les neviděl. Tenhle ten nenáhled je příčinou, proč je psychiatrie obskurní obor na okraji, na periferii zájmu, protože prostě zavírá lidi proti jejich vůli. To je důvod, proč když procházíte psychiatrickou léčebnu, tak vidíte ledas, kde bříže. Na oknech. No prostě proto, že člověk, který prožívá tyto prožitky, tak je principiálně není schopen označit jako nemoc. Nevyhledá zdravotní péči, ale to největší nebezpečí je v tom, že v té chvíli může být nebezpečný sám sobě. A to je ten největší problém, protože samozřejmě úmrtnost tohoto onemocnění se odvíjí zejména většinou ze sebevražd, které člověk může, které může způsobit. A pak najednou tady psychiatrie nastupuje jako restriktivní orgán, který toho člověka samozřejmě s příslušným paragrafem zákonu musí sebrat, odvíst, zavřít na uzavřené oddělení a věřte mi, že s tím nikdo z psychiatrů není absolutně šťastný. A není většího dilematu, než když máte v demokratické zemi zavřít člověka, který vůbec, ale vůbec nic neudělal, protože je nemocný. To jsou nepředstavitelná dilemata, která psychiatrie řeší dnes a denně. Ale bohužel, pokud to v řadě případů neuděláte, tak můžete riskovat život takového mladého člověka. Takže to je to, co je důležité, a děkuji za to otázku, je ten nenáhled. Ve chvíli, kdy člověk prožívá hlasy a kolem toho se vlastně krystalizuje to zhroucení vidění toho světa v jeho skutečných konturách, tak zároveň se tam už předtím někdy přikradl ta ztráta náhledu, kdy vlastně toho dotyčného ztrácíme jako partnera v léčbě. Proto je tak strašně důležité těmto událostem předcházet. A je důležité, aby si ti, kteří mají diagnozu schizofrenie a bohužel to návratové onemocnění, hlídali časné varovné příznaky, které je možné detekovat předtím, než se objeví ten bludný kořen toho nenáhledu, který když pacient překročí, tak je de facto pro tu chvíli ztracen a je nutno třeba, aby ho třeba minimálně rodiče vzali a přivedli do špitálu a sám to prostě neudělá. A neudělá to v 98% případů, jo? Nebo v drtivé většině případů. Takže to je ještě další specifikum, které musíme mít na paměti. A aby zmizely taková mamutí zařízení, která jsou tady s náma v konce 19. začátku 20. století psychiatrické léčebny, aby zmizely mříže, aby zmizely všechny ty hrozně drásavý stavy, kdy je člověk proti své vůle zavírá, tak je samozřejmě zapotřebí vytvořit systém, který by tomu předcházel a který by hlídal to, že se začíná něco dít a eventuálně, aby ten pacient sám vyhledal pomoc. A může se to člověk naučit? Může se to naučit a naši pacienti se to učí a učí se to, myslím si, v řadě případů velice, velice úspěšně. A učí se to spontánně. Bohužel je třeba několikrát prožít tu zkušenost s hospitalizací, než si člověk uvědomí, který vlastně ty příznaky předcházely tomu relapsu, jak my říkáme, a pak si je velice úzkostlivě hlídají a hnedka volají a volají o pomoc. A nebo je možné je učit v rámci edukačních programů, anebo třeba máme takový preventivní program, který vlastně to hlídá za pacienta samotného, protože pacient vlastně jenom posílá SMSky, kterými si mapuje výskyt časných varovných příznaků, jejich zhoršení oproti minulému týdnu a posílá SMSku, která obsahuje 10 čísel, jako 10 odpovědí na otázku,
na jednotlivé otázky, které mapují jednotlivé časně varované příznaky. No a potom někde na serveru je matematický algoritmus, který to dokáže doslova dobře tu konfiguraci předpovědět a posílá lékaři oznámení, bacha, s vaším pacientem se něco děje, ten zavolá zrekognoskuje terén a eventuálně se domluví na malinkatým zvýšením léku, který dokáže vygumovat ten rozjící relaps. To asi může být jedna z těch cest, která by uměla eliminovat tu důsledky. Co se vlastně děje třeba i v mozku, jestli toho nějakým způsobem už víme, při nástupu toho onemocnění, při vlastně tom, kdy člověk spadne do té ataky? Jasně, tam my zase toho víme málo, o těch postranních jako cestičkách, o těch malých potučcích, které se slívají do těch větších a větších, ale víme, co se děje v mozku, to jsou to tam, kde už opravdu jde o psychózu jako takovou. A tam hraje hrozně důležitou roli jeden chemický působek, který se jmenuje dopamin, který patří do té velké rodiny neuromodulátorů, tedy látek, který umožňují komunikovat těm nesčetným neuronům, který si neseme ve svých hlavách a ve svých mozcích. A ten dopamin tam patří, hraje naprosto zásadní roli v komunikaci mezi těmi mozkovými buňkami, ale ve chvíli, kdy se objeví psychóza, tak se jeho výdej v určitých oblastech mozku, jim říkáme limbické struktury, jsou hluboce zanořené struktury mozku, najednou utrhne z řetězu. Ten dopamin se tam vylévá naprosto nekontrolovaně a to pravděpodobně vede k tomu, že se vlastně zhroutí celá ta síť, celý ten to zpracování informací v rámci těch složitých neurálních sítí a to vede k tomu bezprostřednímu prožitku psychologii, pocitu, že jsem pronásledován, pocit, že jsou mi vynímány myšlenky a tak dále z hlavy. Nicméně ty příčiny zatím neznáme, ty, které jsou kolem toho. Všechny léky, které máme prakticky bez výjimky, až na jednu výjimku, která potvrzuje, že psychiatrie je zejména úžasná věda pro ty, kteří mají rádi neprozkoumané oblasti, protože popírá všechny učebnicové teoremy, které máme, takže všechny látky, které léčí schizofrenii nebo psychoty obecně, jsou blokátory dopaminových receptorů, tedy těch bílkovinných struktur, na které se ten dopamin naváže na té cílové buňce a tam potom zahájí kaskádu dějů, které vlastně vedou ke změně chování buňky. A ten lék, který funguje úplně nejlíp, ale úplně nejlíp ze všech, ten se jmenuje Leponex, tak ten si dopaminových receptorů tohoto typu prakticky vůbec nevšimá. A teď z toho dělejte vědu. Jo? Dělejte vědu ve chvíli, zkoumejte něco, co popírá samo o sobě veškerá pravidla. Nicméně ty látky, léky, kterým říkáme antipsychotika, jsou teď většině tedy blokátory těch jednoho podtypu dopaminových receptorů. A to, co je důležité, je, že nejenom teda léčí psychózu, ale bohužel, schválně říkám bohužel, jak člověk musí brát dlouhodobě, protože my nevíme, kdy se seběnou ty nitky k tomu poslednímu soutoku, kde větší a utržený dopamín, který potom způsobí to zrušení interpretace světa. A protože to nevíme, kdy to nastane, tak člověk musí udržovat neustále určitý procento těch dopaminových receptorů v té oblasti, o kterou nám jde, jaksi zalepených, okupovaných tím lékem. To je naprosto jednoznačně základní trik, který brání před relapsy onemocnění. A ty relapsy jsou enormní a možná, že o nich taky bude čas hovořit, protože to je ta největší metla tohoto onemocnění, ta návratovost schizofrenie. Proč je to tak důležité vlastně předejít tomu relapsu, jako chápu nějaký jako sociální důvody, nejme tomu, že se člověk chová divně, že by mohl jako ublížit sám sobě, ale fůra lidí prožívá i celkem jako příjemné stavy, prostě stavy euforie, vyvolenosti, něčeho významného a podobně a vlastně jsou nějak jako drapnutý tím okolím a odvezený do léčebny nebo k doktorovi. V čem je vlastně ten problém? No ten příběh začal psát někdy v roce 97-98, kdy
na univerzitním pracovišti v Utrechtu dělali studii, kde sledovali průběžně pacienty s první epizodou a dělali magnetickou rezonanci na začátku, po roce, po pěti letech a zjišťovali zaprvé, které oblasti mozku se mění. Dneska víme z řady studií, že se objevuje drobonky stenčení šedé kůry mozkové v průběhu onemocnění. A to tehdy zjistili taky, jako jedna z prvních prací, ale zjistili hlavně jednu důležitou věc, že ta míra toho ubytku šedé hmoty, která nakonec potom vede, vyústňuje v ty důsledky nemoci, to, jak se člověk stojí funkčně v tomto světě, tak tady dokovali se s počtem relaps. A pak přišla další studie, a pak přišla další, a pak další, a další, a dneska už to zkrátka nemůžeme ignorovat. Dokonce se razí teorie toxicity relapsů, nebo lépe řečeno toxicity toho psychotického stavu, a ukazuje se, že čím déle člověk pobývá v tom neléčeném stavu, kdy má bludy a halucinace, tím větší daň a větší strukturální změny se v mozku objevují. Úplně stejně si můžeme posloužit analogii infarktem myokardu. Když tak víme dobře, že infarkt vzniká na základě iskemie nebo přerušeného krevního zásobování určité oblasti toho myokardu a co se tam objeví, objeví se tam nekroza, objeví se tam jizva. Když to všechno dobře dopadne a člověk teda ten infarkt přežije, tak čím delší, čím větší ta jizva, tak tím samozřejmě výrazněji je funkčně ten myokard postižený. Podobně bychom mohli posloužit celou řadou jiných onemocnění, třeba neurologických, roztroušená skleroza. Tam jde o postižení bílé hmoty. A opět, ta se odehrává tak, že je klidové období a pak přicházejí takzvané exacerbace, kdy najednou z příčin, které my nevíme, neznáme, se začíná objevovat opět narušení té izolace bílé hmoty, jo, těch myelinových pochev, jak my říkáme. A jsou to změny, které jsou nevratné. S každou další exacerbací přicházejí nevratné změny mozku. No a nám se ukazuje, zejména v posledních 500 letech, že dost dobře možná k tomu je i schizofrenie. Naším primárním cílem je teda zabránit tomu, aby se ten relaps znovu a znovu objevoval. A nebo pokud se už objeví, aby člověk byl co nejkratší dobu v tom toxickém, v té toxické psychoze, protože jinak se samozřejmě zadělává na dlouhodobé problémy. A to, přátelé, znamená vlastně ale úplnou změnu přístupu terapeutického, tak jak to tradičně vídáme, protože tohleto doposavat jsme jako neměli jako hlavní cíl léčby. A aby toho ještě nebylo málo, tak se ukazuje, že je tady nějaké okno, zhruba asi 3-4 let po první epizodě, kdy ten mozek je vlastně náchylný k těm největším přestavbám. Tam se hraje pravděpodobně o ten dlouhodobý osud. A nám tedy jde o mladé lidi, kteří poprvé jsou hospitalizováni a poprvé mají příznaky. Těch dalších 5 let, to, kolikrát budou opět ve špitále, kolikrát budou mít opět psychózu, a kolikrát opět budou nechráněni vystaveni trudu malucinacím, zřejmě rozhoduje o tom, jak se povedou pravděpodobně celý život. Potom, co vlastně důvodem, proč k těm relapsům dochází, proč třeba pacienti neberou léky, proč nespolupracují? Je tady něco, co by způsobovala ta nemoc samotná? No nepochybně ano, samozřejmě, že ohledněme od toho, že lidi neradí berou dlouhodobě léky, ale v tomhle tom vůbec nejsou ti, kteří mají schizofrenii sami. Světová zdravotnická organizace před pár lety dělala obrovský výzkum, kdy se sledovali pacienti s různými chronickými onemocněními, vůbec nešlo jenom o psychiatrii, diabetem, s astmatem, s chronickou obstrukční chorobou, bronchopulmonální, nebo s ischemickou chorobou srdeční a tak dále. Ukázalo se, že prostě 40% až polovina těch, kteří mají závažný zdravotní problém, nejsou ochotní užívat ty léky dlouhodobě. A samozřejmě, že to tak jako je. Stačí, aby si člověk přečetl příbalový leták a tam se dozví, co všechno čeká, když bude brát zrovna tenhle ten lék a když má někdo astma, přichází ten záchvat na podzim a jinak je úplně v pohodě a sportuje, tak proč by měl brát kortikoidy, když dělají to, to, to a to. A to je samozřejmě jedna z důležitých příčin toho, proč vznikají relapsy, ale nejenom, není jediná, pravděpodobně je to nějaká vnitřní železná logika toho onemocnění, který přichází ve vlnách,
který v zásadě moc jako nerozumíme, jo, zatím. Ale zřejmě se schizofrenie dá rozdělit asi na dvě části, na tu malou část těch šťastlivců, který má jednu epizodu a dál nepřijde už nic i bez léku. Těch je zhruba asi 15-20% možná, o nich mnoho nevíme. No, to je tajemná skupina, protože oni se ztratí, jo, z těch registrů a vlastně nikdo je nesleduje, nikdo neví, jak je jich osud, ale předpokládáme, že si vedou dobře. A pak ten zbytek, který marná sláva, je náchylný k tomu, aby se znovu a znovu to nemoc vracelo. Tady je potřeba samozřejmě pro tyto lidi něco udělat. A pak je ještě teda skupina lidí, která má nějaké příznaky trvalé, je to tak? No, samozřejmě jsou lidé, kteří mají příznaky trvalé, ale je to malá část z těch průběhových variant, kterých si můžeme představit celou řadu. Já jsem teda osobně přesvědčen, že je dost dobře možné, že je to prostě právě tím, že během těch prvních pěti let od začátku onemocnění se neučinilo dost pro to, aby ta nemoc byla zaléčena. Že to je možná důsledek právě toho, že v tom otevřeném okně, kdy je ten mozek náchylný, té představě se neučinilo dost. A že by těmto příkladům zřejmě šlo předejít, kdybychom se snažili tvrdě zatočit s tou nemocí úplně od začátku, což je velice podstatný moment. Potom tam přicházejí další věci, jako třeba drogy, které sami o sobě třeba hrají hrozně důležitou roli v tom, jakým způsobem je vydáván dopamín. Tady sedí pan doktor Filip, který se tím u nás zabývá v Národním ústavu duševního zdraví. Je to guru právě přes to, jakým způsobem fungují drogy a podílejí se na celý řadě hrozně zajímavých experimentů, takže o tom mohou vyprávět. Ale pro nás kliniky jsou samozřejmě drogy faktorem, který teda celou situaci výrazně zkomplikuje, a pokud má někdo schizofrenii a zároveň užívá perník a tak, tak to jsou mimořádně případy mimořádně rezistentní vůči léčbě a končí opravdu většinou velice špatně. To je pravda. Když jsme mluvili o té léčbě léky, jsou ty léky dostatečně účinné, nebo co vlastně udělají ty léky? Co dělají? Potlačí příznaky, nebo tu nemoc léčí, nebo jakým způsobem potom člověk funguje v případě, že je třeba léčený léky, dostane se na tu úroveň, co předtím, bez nějakých problémů, nebo má další problémy způsobené léky třeba k tomu. Jak to vypadá potom? To je vlastně otázka toho, co je to vlastně zdraví. Jestli je člověk vylečen, já si pamatuju, že v době, kdy se otevřeli hranice po 90. roce ještě na studiích, tak jsme samozřejmě jako vyrazili do světa. Já jsem jedno léto stopoval ve Skandinávii, se snahl dojet na Nordkap nahoru, a tehdy jsem měl za stopem kluk, který, jeli jsme, byl naprosto bezvadný, vyprávěl o tom, jak s partou kamarádů přišli Himaláje z východu na západ, což trvalo asi 5 měsíců nebo 6. Naprosto úžasný vrcholový výkon. A pak říká, jo, a to všechno s tím letím. A teď vyhnul tričko, měl tam inzulinovou pumpu. Říká, já mám cukrovku od 11 let. Já jsem poprvé viděl v té době inzulinovou pumpu naživo, rok 90, 91. Taky to bylo to jako dřevní model. Ale teď mi řekněte, byl ten kluk zdravý nebo nebyl zdravý. Jo. Zvládal svoji nemoc, byl schopen plně uspokojovat svůj život a samozřejmě, že s určitými omezeními a musel brát léky a musel udržovat dietu a tak. A podobně je to teda odpověď na vaši otázku. Ano, lze dosáhnout uzdraví tak, aby člověk se schizofrenií mohl uspokojovat svoje životní potřeby a fungovat normálně. A samozřejmě, že záleží na spoustě faktorů. Jeden z nich je opravdu ta časnost. Druhým je to, jaký bere léky. Určitě ty léky jsou klíčem na zámek, ty psychózy. To není tak, že můžete opravdu léčit jedním lékem všechny. Vůbec to tak není. A to rozhoduje o tom, nakolik je ta uzdrava, nakolik ta uzdrava může být pevná, nakolik člověk opravdu může uspokojovat své potřeby. A pak je tady bohužel ještě další faktor, a to jsou právě ty dvě dimenze, ta negativní a kognitivní, které bohužel těmi léky, aspoň těch pozdějších starých, ovlivnitelný nejsou. Jo? Opět si myslíme, že
jim jejich rozvoji lze zabránit tím, že začneme důkladně nemoc léčit úplně od první epizody a natvrdo a ten, který má tu nemoc, prochází psychoedukaci, stejně tak jako jeho rodina, perfektně vědí, co to je ta nemoc. Může od něj očekávat, se může očekávat to vysazení léku. Je to hromada práce. A pak je možný tu trajektorii nasměrovat, pohnout někam jinam než k tomu funkčnímu postižení a problémům s myšlením a problémům se soustředěním a podobně. Ale dá to velkou fušku. No a tady je právě otázka braní těch léků. Vy jste tady zmínil, že až 50% pacientů s chronickým onemocněním, nejenom teda ze schizofrenního okruhu, ale obecně nebere ty léky. A to jsou otázky vlastně, proč ty pacienti ty léky neberou. Protože skoro každý lék má nějaký vedlejší účinek. A já si třeba osobně myslím, je to moje zkušenost, že jsem se taky vyhýbal braní léků, tehdy to byl haloperidol a můj psychiatr mi odmítal vlastně vyzkoušet nějaký jiný antipsychotikum a mě to děsně tlumilo a když jsem ho vysadil, tak jsem udělal zkoušky na škole a kdybych ho bral, tak je ze mě prostě takový chodící, spící, ležící, prostě IT robot. Jo, ale to já jako poslouchám nesadeně, samozřejmě to tak je, jo. Jako to že jako moralizovat nebraní léku je prostě jako problém, když jako ten doktor říká, tak jako ty se špatný, že nebereš ty léky, jo. Kdyby jsme my měli brát, my, kteří je předepisujeme denně, kdybychom měli brát haloperidol, jak vyskočíme z kůže. To je naprosto jasný. A to, co je důležité, je, že opět jako dá to velkou trošku. Je to úplně stejný, jako když prostě vyrazíte v lakírkách na ples nebo někam, který jsou vám malý, se nedá vydržet prostě, jako tam neujdete jako půl 10 metrů. A úplně stejně je to s blběma lékama, který prostě člověka otravují nežádoucími účinky. Když my chceme, aby v těch botách, s těma lékama, ušli jemnou celý život. Jo. A proto musíme opravdu dávat veliký pozor na to, aby je snášeli velice dobře. Jestliže chceme od našich pacientů, aby je brali, tak prostě musíme třeba vyzkoušet 3, 4, 5, 6, 7. Mám pacientku, kde jsem vyzkoušel 15 léků, když jsme někde přistáli, což je teda extrém samozřejmě. Ale myslím si, že si to lidi zaslouží, že si zaslouží to trochu hledání, klopotného hledání do té doby, než se teda přijde na to, co opravdu tomu člověku jako sedí, jo, dobře. V některých případech je dobrý povzbuzovat. Některé ty nežádoucí účinky se odehrávají jenom první týdny, pak zmizí. Je samozřejmě nesmysl zběsile hnedka přicházet k dalšímu léku. To je otázka, řekněme, těch klinických algoritmů a klinické zkušenosti. No ale v zásadě to, co vy popisujete, je samozřejmě pravda. Jo? S některýma lékama neujdete ani za rok, jo? Jako s těma botama. To je pravda. A kromě léků existují i jiné jako způsoby podpory vlastně pacientů. Jak by teda měly vypadat, aby se nedostávali pacienti do léčeben, aby k těm relapsům třeba nedocházelo? Je něco, co by vlastně jim pomohlo? To jsou právě programy prevence relapsů, že se začíná vynořovat. Tu a tam je zajímavé a je dobře, že na sebe berou podobu technologických novinek, mobil, že jo, všichni jsme tady mobilizováni, tady v zemi je 140 telefonních čísel na 100 obyvatel, takže to je silně mobilizovaná společnost. To je bezvadný to právě třeba využít třeba s tím programem ITARAPS, o kterým jsem tady hovořil, s tím mobily. To je taková docela jako neúplně příběh s dobrým koncem, protože ten program jsme vyvinuli v našem zařízení před 10 lety, vyvezli jsme ho například do Japonska, kde to tak jako funguje teďka v jedné provincii a dokázalo to nahradit nemocnici. A my máme zkušenosti, že když se toho programu ujme jak pacient, tak i lékař. A pozor, ten lékař je zásadní. To znamená, že ve chvíli dostane od toho systému avízo bacha, teď se něco děje, teď se sbírá něco od jedna u vašeho pacienta. Udělejte něco s tím, jako zvyš léky. Jestliže ten lékař to opravdu udělá, tak my máme 70% redukci v počtu hospitalizací. A Japonci, kteří udělali studii, tak snížili na 1/5 to riziko hospitalizace. Tam byly dvě skupiny, které sledovali rok, jedna byla Peter, druhá normální léčba. Ty, která
byla normální léčbě, měli nějakých 730 dnů hospitalizace. A dejte, kolik měli v té operacové, to bylo jako náhodně namícháno. Byly obě dvě stejný. 37 dnů. 730 versus 37. Takže je jasný, že tady ty věci mohou fungovat, ale znamená to úplnou, totální proměnu toho, jak například se ambulantně léčí. A na to teď my narážíme neuvěřitelně, protože si představte, že byste, že bych jako doktor, já to znám na sobě, protože já mám svoji ambulanci, a to přesto, že jsem byl součástí toho týmu, tak jako doktor byste měli zvyšovat léky na základě nějakého mašinou připraveného algoritmu, na základě nějakého e-mailu, který dostanete, ale vy na tom pacientovi vůbec nevidíte. Jo. Vůbec se nezhoršil. Z vašeho klinického hlediska ten člověk je naprosto v pořádku. Vy máte zvyšovat léky. A vy to neuděláte v drtivé většině případů. A to dokonce i tehdy, když je tady studie, pro kterou jste, ve které jste zaplaceni za to, abyste to udělali, tak je to tak strašně klinicky kontraintuitivní, že to prostě neuděláte. A neuděláte to už proto, že jste psychiatr a psychiatrie rovná se 150 let úplně hegemonie toho bílého pláště. My nemáme vůbec žádný přístroj. My nemáme tonometr, abychom změřili ten tlak a viděli, a sakra, tak pozor, tady je potřeba dát antihypertenziva. My nemáme EKG, abychom jako nalepili elektrody a z toho záznamu začali toho člověka léčit. My jsme se na to nezvykli vůbec. My teprve na tenhle ten technologický předěl čekáme jako, jako obor. A tak se zeptejte, jak je to hodně obtížné pro profesionály věřit nějakému přístroji, když přece já věřím své zkušenosti a tomu, tady sedí ten pacient, který ho léta zná. A ten pacient říká, a nic mi není, je to v pohodě, já trošku jsem uspal. A jinak trošku už mi chutná jízda, to je normální. Ten tomu interrupt to poslal, interrupt to rozhodl, že to je prodrom, ale já mu ty léky nezvýším. A za dva týdny je ve špitále. Kdybychom to neviděli tolikrát, znovu a znovu, tak tomu jako nevěřím, ale tak to prostě je. Takže úspěšná léčba schizofrenie znamená i úspěšnou změnu priorit v hlavách nás, psychiatrů, a teď jak měřím teda opravdu do vlastních řad, a tohle to teda není vůbec jednoduché. Možná si myslíme, že doktoři jsou těmi, co kráčí pod praporem ty progresivity, nové technologie, nové léky, nové všechno, že vyčmuchávají ty nejnovější novinky a hnedka je používají se praxi chyba lávky. To jsou úplně nejkonzervativnější lidi. A je to možná tak správně, protože tady nejde o to, že si koupíte nový mobil s novým Androidem a s novým foťákem, ale tady jde o život nebo zdraví člověka. Tady je potřeba být hodně obezřetný. A aby něco proniklo do klinické praxe, jo, tak to už sakra musí být evidence. Nejenom tak jako publikační, že si přečtu nějaký články, které mi říkají, že ten like funguje, ale taky musí mít pět kamarádů doktorů, kteří říkají, hele, já jsem to dal ty paní a ta to úplně rozkvetla. A ten druhý, já jsem tomu dal tomu člověku, ze kterým si nevím rady, ale fakt to funguje bezvadně. Jo, že to je i na tyhle ty peer úrovni. Jo, a to je neuvěřitelná kláda, tohle to překonat, že to teda rozhodně. Takže jak vidíte, ty úkoly nestojí jenom v tom, podívat se do mozku na magnetickou rezonanci a zjistit, co je vlastně podstatou té schizofrenie. Ale ono ještě, když vysouváte z mozku toho nemocného a podíváte se na profesionály všude kolem, kteří léčí tu schizofrenie, tak tam je taky potřeba jako provést jakousi operaci, změnu v mozku, abychom vůbec dosáhli lepší úrovně léčby tohoto nemocnění. A to jsou mimochodem výzvy, které ale jsou hrozně zajímavé. Mohla by nějaká psychoedukace nebo informovanost vůbec lidí o tom, co jsou nejnovější poznatky, jak to funguje a tak dále. Pomohla, ale jako ze vším, nové věci si hledají cestu ke svému uživateli v průměru 10 let. A to se týká i takových přelomových věcí, jako třeba internet, který samozřejmě dneska každý nosíme v tom malým mikrovlnným vysílačce v kapse, ale a tak to bude samozřejmě i s těmito, řekněme, novými formami prevence. Bude to trvat 10 let, nejméně. Na to si musíme připravit. Ale ještě jednu věc, ještě jednu věc bych dodal. My to stejně musíme udělat, protože
a to není chůrná vize, ale my jsme vlastně v féře postfarmakologický. My máme léky, které dobře fungují, ale když se podíváme dopředu, a to můžeme, protože existují regulační orgány, jako je FDA v Americe, EMA v Evropě, který ze zákona musí mít informace o všech lécích, které jsou třeba úplně na začátku, třeba v těch preklinických stádiích, tak si otevřete ty stránky a vidíte, co tak asi přijde za 10 let do praxe. A vy vidíte, že tam není žádný revoluční krok. A přestože se za 10 let nedočkáme žádných revolučních léků, to se netýká jenom psychiatrie, podívejme se do ostatních oborů medicíny, přesto jsem přesvědčen, že ten pokrok bude obrovský v medicíně. Ale trošku jinak, než si myslíme. Já dám ještě malý příklad. Děsivé onemocnění, akutní lymfoblastická leukemie u dětí. To je onemocnění, které ještě před koncem 60. let bylo přežití dětí ve věkové skupině od 0 do 12 let 5%. Dneska se blížíme 90%. A teď ta pointa, ale s úplně stejnými léky jako v roce 1967, protože od té doby se vůbec nic nového neobjevilo. To tak prostě je v této dětské onkologii, v této oblasti. Ale ten pokrok, který tak enormně jako expandoval ty naše možnosti, je, že jsme se naučili daleko lépe diagnostikovat, daleko lépe identifikovat jednotlivý stádia toho onemocnění. Že jsme se naučili vytvářet koktejly těch léků, které jsou přímo šité na míru tomu, kterému dětskému pacientovi a jeho stádiu a formě ty leukémie. A že tím pádem jsme schopni razantně léčit, aniž bychom to dítě poškodili. A to je ta budoucnost medicíny. Opravdu to není, nečekejme zázračné léky, ty už asi nepřijdou. Ty pionýrské doby skončily v 70. letech, 80. a teď už postupně to vyjasíná, ale přesto ty hranice budou expandovat obrovským způsobem, ale trošku jinak, než si myslíme. Takže je to vlastně i trošku, abych tak řekl, o tom přístupu těch lékařů k pacientovi a asi nejenom tady o tom. Já bych možná pomalu to shrnul a svet ke konci tuto naší diskuzi a pomalu dal prostor posluchačům a divákům pro dotazy. Takže bych vyzval obecenstvo, jestli máte někdo nějaký dotaz, nebojte se přihlásit a zeptat se. Jo, ta otázka dřív nebo později spadne, vždycky. Já se vrátím úplně na začátek. Píše se rok 1994, mě teda uschnul na tom diplomu v Ingolstadt, nastoupil jsem do psychiatrického oddělení Pardubické nemocnice jako absolutně zarytý odpůrce elektrokonvulzí. Přelet přes kukači, jíst do kemkysi a všechno tohle to vás přece jako přesvědčí o tom, že je to mordování lidí. Netrvalo ani půl roku, než jsem viděl desítky osudů lidí, kteří přicházeli s těžkou depresí a tím, že to prošli, tak chtěli prostě elektrokonvulzi. Protože to je nejrychlejší. A možná vás překvapí, ale jedna z nejnebezpečnějších metod, jak velice rychle dosáhnout účinku. Samozřejmě v určitých oblastech pro těžké deprese to platí úplně 100%. Tak tolik, jako já, můj postoj k elektrokonvulzi, který měl teda veliký, kde došlo k obrovské proměně. A teď zpátky k vaší otázce. Elektrokonvulze se vlastně začaly poprvé právě používat někde v těch 30. letech, pánové Charletti a Bini v Itálii, právě pro léčbu schizofrenie. Jo, to měla být ta hlavní kauzální léčba, která měla teda přinést ten kýžený efekt. Mimochodem zatím uplatněním elektrokonvulzí byl jeden velký historický omyl, ale to ještě mimo tady rámec toho našeho povídání. Od té doby
jsme ale vlastně ustoupili od této indikace. Rozhodně to nepatří k hlavnímu proudu léčby schizofrenního onemocnění, ale používáme elektrokonvulze určitě u speciálních případů. A na ně například u výskytu příznaků, které vás velice udiví, protože jsou velmi bizarní a pomínají nás, že psychiatrie není jenom o tom, jak prožívám svět, o narušení toho, jak prožívám svět, ale například také o narušené motorice. To jsou katatonní příznaky. To jsou podivné příznaky, kdy najednou člověk je schopen třeba usknout určité pozici a setrvat v ní třeba dlouhé hodiny. Ta příčina leží v mozku. Cítíte, že je neurologická, de facto, ale doprovází některé formy schizofrenie. A tady je elektrokonvulze lékem volby a viděl jsem to několikrát, opravdu nic nefunguje, elektrokonvulze fungují takhle. A ten člověk se prolomí z toho zakletí, jo, toho, že není schopen se pohnout vůbec, ale vnímá všechno kolem. A proto v těchto indikovaných případech elektrokonvulze používám. Jo. Ale opravdu není to úplně to, ten hlavní mainstream. Jo. Ale je to bezpečná. Ano, ještě to větek. No, to je právě ten, a teď se dostáváme k tomu velkému historickému omylu, který předpokládá tehdy na počátku 20. století, že existuje antagonismus, že epilepsie a schizofrenie jsou protikladné, protože existovalo pozorování, že lidé s epilepsií nemají schizofrenie a lidé se schizofrenií nemají epilepsii. A proto vlastně se došlo k tomu, no dobře, tak co kdybychom vyvolali umělé epilepsii těmi elektrokonvulzemi, tak vylečíme schizofrenii. Ono to fungovalo, ale ta premisa byla úplně vadná, protože to vůbec není pravda. Dokonce některé formy epilepsie vypadají úplně jako schizofrenie. A samozřejmě, že u schizofrenie je výskyt epilepsie úplně stejný jako u kohokoliv jiného, což se ukázalo mnohem později. Ale čili takovýmhle způsobem, no a teď přijde to nejdůležitější, ta pointa toho celého. Jestli se mě chcete zeptat na to, jak elektrokonvulze fungují a jak to, že teda v tom mozku přivodí nějaké změny, nebo jaké jsou to změny, které vedou k tomu, že zmizí katatonní příznaky, nebo deprese, nebo cokoliv jiného, tak vám povím, vůbec to netuším. Vůbec to netuším. Já jsem totiž slyšela jeden názor, nebo jsem slyšela od jednoho klienta, že vlastně byl léčený elektrošokama a pak se mu začala objevovat epilepsie. No tak to já považuji spíše za vyloučenou, spíše za souběh dvou náhod, pokud vím, tak samotná aplikace elektrokonvulzí nezvyšuje riziko výskytu epilepsie, spontánní epilepsie. Jo. Pravděpodobně tady najednou byl souběh dvou věcí, které opticky vypadají, že spolu souvisí, ale ne. Tak, ano. Já jsem se chtěl zeptat, co si myslíte o biomodulační léčbě a zároveň o tom, že schizofrenie by mohla být porucha imunity. Je to vůbec jako relevantní, nebo je to úplný nesmysl? Nepochybně v těch mnoha potučcích, které se slévají do toho jednoho, čemu říkáme schizofrenie, pravděpodobně ty imunitní faktory hrají dosti důležitou roli. U nás třeba v Národním ústavu duševního zdraví náš kamarád, kolega, profesor Jirka Horášek dělá například výzkum toxoplasmózy versus teda výskyt schizofrenie nebo spíš změny mozku u těch, kteří jsou toxoplasma pozitivní a to jsme tady přátelé, bratru, 30% z nás, ale naprosto nám to nevadí. Nicméně, když má člověk schizofrenii, tak a zároveň to, co padlo, tak nějakým způsobem je jeho mozek náchylnější k strukturálním změnám a tady může hrát roli imunita. Imunita, nebo spíš autoimunitní faktory můžou hrát roli i u řady dalších asi schizofrenií, kde jde o porušení, narušení bílé hmoty, jsou ty dráty mezi těma uvozovkách, mezi těma neuronama spoje. A tam je dost dobře možné, že to může nastartovat infekce, kdy se najednou začne tělo bránit vůči strukturám v tom myelinu, v těch izolacích a to najednou může vést k drobnému narušení té bílé hmoty a asi je to jeden z důležitých faktorů této skupiny schizofrenie, která vede k výskytu nemoci. Takže ano, myslím si, že tam hraje roli, ale vůbec nelze dohadnout, jak hodně. Jo. Já jsem totiž slyšel jako ve Švýcarsku, že nějaký lékař nebo skupina lékařů, kteří jsou schopní to nějakým způsobem k tímhle
jako léčit, že prostě odeberou krevní sérum z toho nějak, nebo krev z toho udělat, a z toho pak udělat nějaký preparát, který teda je na míru tomu člověku. Jo. A dovedu si představit, že by to jako opravdu takhle fungovalo. Nebo, jo. Jo, že podle mě ta léčba je dost drahá, jo. Pohybujeme se třeba 10 000 euro. Nebo, jo, jako... Věda je hrozně demokratická disciplína v tom smyslu, že když něco funguje, tak to prostě jako na ten povrch vypluje velice rychle. Jo? No. To neplatí v životech, které žijeme. Tam jsou mnohdy obstrukce jiného typu, ale ve vědě ne. Tam ty cestičky z hůru jsou otevřené. A to znamená, že když by něco takhle zázračně fungovalo, nepochybně jsou tady obrovské studie, které by to replikovaly nepochybně a tak dále. A to se neděje. Já jsem také četl tyhle ty studie o tohleto týmu a myslím si, že jak to říct kulantně, nepřesvědčily mě teda ty výsledky, nepřesvědčila mě serióznost toho týmu, ale to se ukáže třeba časem, jo. Jestliže to takhle funguje, tak to vypluje na povrch. Tuto je. Věda už je taková. Můžu se zeptat, může být hormonální injekce jako poslední kapkou na spuštění třeba? Hormonální injekce, pokud je o hormonální léčbu, tak opravdu tady to je celá jedna kapitola, kterou bychom tady uživili tady během toho našeho večera, ale je třeba říct, že hormonální léčba jako taková není zavedenou léčbou schizofrenie a neukázalo se, že by nějakým způsobem jako fungovala, ať už je to cokoliv, estrogeny nebo cokoliv jiného. Ukázalo se, že ne, jo, že to není ten mainstream. Já se rád zeptal, vlastně mám teďka čerstvou zkušenost s návštěvou skupiny zakládající Hearing Voices v Brně. A chtěl jsem se zeptat, jestli můžete říct něco víc o tom slyšení hlasů, protože tam zaznělo, že vlastně hlasy slyší mnohem víc lidí, než kolik je schizofreniků. Mm-hmm. To máte absolutně pravdu. My jsme existovala řada velkých studií, které vlastně zkoumaly ty, řekněme, psychopatologické fenomény, přítomnost normálně ve zdraví populace, a ukázalo se, že jde o prchavý zážitek, jo, a třeba v nějakém jako období života, že prchavý zážitek slyšení hlasů měla poměrně velice významná část populace, která ale nikdy si nesáhla k nějaké diagnoze, nikdy měla závažné duševní obtíže. To je pravda a pravděpodobně to souvisí s vyzráváním mozku, a to jenom ukazuje, že prostě v medicíně, ale v přírodě vůbec nenajdete ostrý hranice. Ostrý hranice mezi diagnózami jsme se stanovili my, takhle jsme se na ně smluvili a takhle jsme nasypali do učebnic a do diagnostických kritérií, ale život je daleko složitější a je více rozostřený, z fazy, prostupuje mezi sebe. A tohle to je klasickým důkazem toho celého. Já právě jako mám pocit, jestli to není malinko v kontradikci k tomu, co jste říkal, o tom, že prostě ta nemoc, že je všude stejná, jo. Když jste prostě říkal přírodní národy versus přeplněná velkoměsta a tak dále. Tenhle ten ale prožitek nelze označit za psychopatologický. To znamená, že prchavý prožitek, kdy člověk někdy měl pocit, že slyší něco ve své hlavě a nenásledují další příznaky a není to v kontextu dalších příznaků, není nemoc. Jo. Hovoříme o kontextu těch, nebo skupině těch příznaků, které dohromady vytváří rámec té nemoci. A ta je skutečně úplně stejná, když se podíváte po celém světě. A my to víme, v 70. letech vlastně vrchola snaha konečně se dorozumět na světě, co to ta schizofrenie je. Mimo jiné taky obrovskými epidemiologickými studiemi, které právě sledovali v různých oblastech mozku, jak teda schizofrenie vypadá, kolik lidí onemocní schizofrenií, jaký je obsah. A to je slavná Wingova studie pod záštitou Světové zdravotnické organizace. Mimochodem, tehda se dělala i v komunistickém Československu u nás, psychiatrickém centru Praha, kde jsme toho byli součástí. A legrační bylo, že tehdy pana docenta Škodu nikdy nepustili ven, že by jel s těma výsledkama na nějakou konferenci nebo na společná setkání. Tam jezdili klidně i ty Albánci, ale prostě Čechoslováci nikoliv, ačkoliv ty data byly od nás jako velice kvalitní. No a tam se ukázalo právě to, že to je jako zkušenost, která je opravdu přítomná všude a pravděpodobně je konstantní i napříč věkům. To znamená, že jsou tady literární záznamy o schizofrenii
které se datují prakticky od té doby, kdy tady máme jako písemné artefakty. A že ty kontury jsou tedy stejné. Jo. Podobně jako epilepsie. Nebo čokoliv jiného. Já bych na to možná navázal, to by bylo si hodně o technologií, o tom, že nám technologie můžou pomoct kontrolovat relaxy, jako ten základní svět může být nápomocný tomu kontrolovat psychózu. A psychóza je taky, onemocnění je narušený ten informační procesing, poměr signálu a šumu, kdy vlastně mozek zahlcený informacema. Jak je to s funkčností schizofrenika v různých kulturálních kontextech, ve velkoměstech, ve světě, kdy jsme zahlceni médiama a informacemi? To je vlastně zajímavá otázka, protože se ukazuje, když otevřete kapitolu transkulturální psychiatrie, která vlastně právě třeba mimo jiné sleduje trajektory onemocnění v různých civilizacích, tak se ukazuje, a to je velký paradox, že třetí svět je na tom lépe, přestože není dostupná kvalitní lékařská péče a léky, ale zase tady hraje extrémně důležitou roli ty velké kohezní rodiny mnohageneračních, které prostě nenechají padnout tomu nemocnému a drží ho prostě, přestože je neléčen a má teda příznaky, tak má extrémně silný sociální support. A to se v té naší atomizované společnosti, kdy prostě člověk má příznaky v 8. patře paneláku na proseku, úplně sám, bez kontaktu se svýma dětma nebo se svýma příbuznýma, to se to teda daleko hůř jako nese, tahle ta zátěž. A tohle to jsou faktory, které taky nejsou pominutelné. A díky za tu otázku opravdu nemůžeme jenom nasadit tomu třetímu světu psí hlavu, nemůžeme si zase tak poukat. Jsou tady faktory, se kterými jsme nepočítali, ale které úplně jasně hrajou roli v tom, jaký bude vyústěný ty nemocí. Tohle to je jedna z nich. Ano? Měl byste nějakou radu, jak nejvíc uklidnit a stabilizovat člověka, který má zrovna psychotickou ataku? To je zajímavá otázka. No. Přistupovat otevřeně, nelhat, což je to, co jako mě se v mý klinické praxi velice vyplatilo, a to, co považuji za důležitý, je, že pacient musí mít pocit, že se za něho berete a že do roztrhání těla stojíte za ním. Jo. Nevím, jestli to neříkám dost klopotně po 20 letech klinické praxe, ale mě nakonec tohleto vyplouvá na povrch jako ten jeden z těch nejdůležitějších faktorů. Když pacient má opravdový pocit, že máte zájem o jeho osud a že s ním budete kráčet, takže že pro něj uděláte jako ledacos, tak to je neuvěřitelně velká devíza. Jo. A k těm bludům by se měl člověk stavět jak? Zajímavá otázka. Bludům by se měl stavět tak, že by jim neměl konvenovat, protože to právě lžete. Jo? To člověk lže, když přijde ke mně, pacient říká, doktore, pojďte se kouknout, vidíte to auto? To jsou oni, to jsou KGBáci a ty po mně jdou a jo, vidíte tu antenu, to oni vysílají do hlavy ty, a mi to říct, no jo, fakt, no jasně, typický KGBáci. To prostě nejde, ta lež se nakonec jako nabobtná a je to něco, co pak jako přinese svého hořkého ovoce později, když ten člověk jako je venku z ty psychozy. Ale můžete říct, ale můžete jako empatizovat, můžete jít vedle toho pacienta, nemusíte mu vklouznout do jeho bod, ale jít vedle. Ale já si myslím, že pro mě je to těžké přijmout tu myšlenku, že vás tady ty lidi pro nás jdou, ale já si dokážu představit, jak to musí být neuvěřitelně trizní s tímhle tím žít od rána do večera. Jako mít pocit, že vás sledují a že vám chtějí ublížit. Dokážu si představit, co to, jak strašný utrpení to musí být. Čili tohle je asi ta možnost. Tak. Jestli už tady nejsou další dotazy. No, možná chce, jestli můžete odhadnout, kolik lidí se podaří zcela léčit. V tom smyslu, že ti lidé jsou jako ten kluk s tou inzulinovou pumpou a fungují a jsou schopni naplnit svoje potřeby v životě a podobně. No, já nevím, jestli jako to je tak, že to je skutečně jako trvalý handicap. Jasně. Nebo jestli prostě ta léčba může dojít k tomu, že bez studií. Jasně, studie ukazují, když hovořím o číslech, tvrdých číslech, tak nějakým rozmezí třeba desetiletý
sledování, izraelská studie, velice dostává, 70% dosáhne remise. Jo? Po těch 10 letech. 70% je zastiženou remise. Jenže je to trošku triky, protože to máte stejný, jako když jedete tramvají. V té chvíli průřezově ti lidé byli v remisi. Jenže když jedete tramvají, když jedete 22, tak spousta lidí nastoupí a spousta lidí vystoupí a určitý počet lidí je v určitý zastávce teď a tady. Jo? Ale ty lidi vystupují a nastupují. Stejně tak ty lidi v průběhu toho onemocnění mají relapsy a různé peripetie. Jo? Ale po těch 10 letech je ti investigátoři mohou zastihnout úplně kompletní remis. Takže ta odpověď není tak úplně jednoduchá. Jo? Ale v žádném případě tady není důvod k tomu vnímat schizofrenii, má-li někdo diagnozu schizofrenie, že se nad ním zavřela voda. To v žádném případě není pravda. Ano. Jasně, jako model, budeš brát léky, nebo tě budu vnímat jako špatného a nechci s tím s tebou mít společného, je prostě model špatný, alibistický. Vůbec medicina běží, razí teďka hodně, co v angličtině se zjistilo jako harm reduction, tedy redukce nějakého postižení, jo, jako minimalizace postižení, to se týká léčby alkoholismu a tak dále. Čili to je docela zajímavá věc, že není nutný, aby prostě člověk úplně abstinoval v tomto pojetí, ale aby prostě nepil tolik, aby nebyly důsledky ty a ty. Jo. To může jako vypadat jako ústup do předem připravených pozic, ale je to jenom odrazem toho, jak je život strašně složitý a že mnohdy méně je více. A stejně je tomu i pokud chce pacient vysadit léky. Pokud je to jeho rozhodnutí, co můžete dělat, než ho respektovat? Jo? Respektujete toho pacienta v celé jeho komplexitě, složitosti, tak jako respektujete kohokoliv a respektujete i přání vysadit léky. To, co je důležité, je, aby měl veškeré informace, co to může obnášet, aniž byste ho strašili. A je dospělý člověk a rozhoduje o sobě. A ta druhá věc je domluvit se na nějakým jako minimálním možnosti, jak mít neustále po ruce ten minimax, aby se ten požár najít si dal velice rychle zvládnout. Například třeba v tom preventivním programu, třeba v tom interrupsu. Já mám lidi, kteří jsou bez léku, kteří se rozhodli vysadit se léky a dřív, než by to mělo být a proti tomu, co jsem jim radil. Ale to je pořád dobře. Pojďme se tedy domluvit na tom, že budete v interrupsu, obvykle to vezmou, zasví, jakmile a domluvíme se na tom, že jakmile se tady objeví nějaké zčeření, jdeme zpátky do léku. Jo, dobrý, dáme si na to ruku a funguje to. Jo. Samozřejmě, že ne ve 100% případů, takový je život. Ale funguje to až na očekávání dobře. Tak, ano. Jsi rád, že doktora do 14 let obsahu. A jak vám připravit na to vlastně, že mám ataky schizofrení? A jak jako mám putovat mým životem, že její máma vlastně je schizofrenik, její strejda je schizofrenik? Jo. Tak především, máma není schizofrenik. Já vždycky můžu vlítnout z kůže, když mi někdo říká, že je někdo diabetik nebo schizofrenik. To je člověk, který má, jakoby, máte jméno, máte svoji historii, máte svoje lásky a nenávisti, máte svoji životní cestu a nejste nálepka schizofrenik. Jo? To je první věc. Nejhorší je, jako opravdu se takhle onálepkovat a to, že my to děláme, taky i my lékaři, mně to přijde jako hrozný, jo? Vy jste prostě člověk ve své košatosti, ale máte třeba tu nebo onu diagnozu. A to je vlastně klíč k tomu, jak vás mají vnímat ty ostatní. Jako mámu, která má tyhle ty problémy čas od času, ale to není máma. To je prostě nějaká nemoc, která je na povrchu, ale to není to uvnitř. To, co to dítě miluje, to, co zažilo od dětství, to, co tvoří obsah toho
čemu se říká máma. Takže tohleto rozdělení těch dvou věcí je naprosto zásadní. Jo? A i u vás, nebo teď nechci konkrétně, ale přijmout jako roli jsem schizofrenička, podle mého názoru je toxický. Ne, jste člověk ze své životní historie, který má časový problém tohoto typu, který jsou neurologického rázu. Zásadní. Není to vaše vina. Nemůžete za to. A není to žádný morální poklesek. Stejně tak, jako byste těžko někomu přisuzovala to, že má časový epileptický základ. Když má někdo epileptický základ, tak to taky není epileptik, ale je to člověk, který a tak dále. Jo, takže jestli to odpověď na vaši otázku. Ano. Mně se moc líbí, jak mluvíte, takže mám takovou jako důvěru, ale vstoupím teď na trošku křehký let, protože já jsem se tak jako osudově díky nemoci v rodině dostala do kliniky v Herdeke a tam vlastně vedle teda klasické medicíny je povolená v Německu i léčba antropozofickou medicínou a tam já jsem se tak si osobně setkala i s určitými jako případy lidí, kteří vlastně prošli to, čemu bychom dneska říkali schizofrenie a vlastně ti antropozofičtí lékaři dokázali vést a léčit své pacienty i bez teda to, čemu říkáme se chemická jako léčba pomocí té antropozofické medicíny, ale vlastně tam je taková trošku jako vlastně ještě věc k tomu, že ti lékaři se zabývají i duchovní jako duchovní vědou nebo takovou jako i karmickou astrologii nebo prostě vlastně i reinkarnací, takže vstupují vlastně do oblastí, které dnešní věda třeba taky jako úplně tam není jako dialog, ale vlastně ten přístup, který jsem zažila, i jsem se díky tomu teda účastnila nějakých přednášek jako laik, jako máma, dítěte a tak, tak vlastně mě tam do toho vtáhla myšlenka, že skutečně jsem měla pocit, já jsem měla pocit, že ti lékaři nejsou jaksi mimo, nejsou to hloupí pánové, jsou to velmi vzdělaní pánové a dokázali několika konkrétním případům, které jsem teda potkala i vyprávění a tak pomoci právě touhletou cestou, což je pro mě to určitým světlem toho, že tyhle onemocnění lze léčit bez jaksi nějakých vážnějších vedlejších účinků té chemické medicíny, jo, kterou já neznevažuju, protože to, co, čím vy se zabýváte, to jsou vážné věci a já jako samozřejmě k tomu nemám co povědět. Ale je to pro mě určité světlo, jak se budoucnosti, že i tam by mohla být nějaká cesta. Mě zajímá, jestli vůbec je reálné, že by někdy vlastně ty obory mezi sebou navázaly nějakou komunikaci v této oblasti. To je jedna věc. A druhá jenom moje už taková vedlejší otázka je, že v naší rodině probíhá jako jaké se teda onemocnění celiakie a že jsem teda slyšela, že existuje něco jako gluténová schizofrenie. Tak to jsou dvě věci, které jenom zmínili. Pokud byste ode mě třeba čekali to, že tady budu jako zanícený příznivce spolku Sisyphos vyvracet jako že nevědecký postupy, tak se nedočkáte, protože já jsem se naučil za ta léta jistý pokoře, když je člověku zle, tak má absolutní právo vyzkoušet cokoliv a tak. Zároveň ale já prostě nevěřím v účinnost těchto metod prostě proto, že kdyby byly účinné, tak samozřejmě, tak jak jsme si o tom říkali v té demokratické vědě, tak vyplujou na povrch. Oni nevyplujou na povrch za ta dlouhá léta. Ta třetí věc, ta třetí poznámka je, že my tady všichni máme obrovitánsky savčí mozky v hlavě. A ty mají jednu vlastnost. Oni uchopují ten svět jako specifickým způsobem, který vykrystalizoval vědeckou metodu. Když si vezmete domestikovaný zvířata, tak jsou to jenom ty zvířata, které se dají domestikovat. Žádný jiný už nejsou. Chcete-li zapřáhnout do kočáru zebru, tak to nikdy nesvedete z nějakého důvodu. A chci tím jenom říct, že naši předkové, stejně tak jako my, používali úplně stejné metody. Pokus, omyl a to, co fungovalo, tak šlo dál. A tyhle ty vědomosti se velice rychle šířily, stejně tak jako se šířila jako pšenice z určité oblasti do celé Eurázie. Prostě proto, že to funguje. A když mi někdo říká, že tady existují nějaké metody, které takhle dobře fungují,
tak já k tomu mám velký respekt, ale zároveň zkrátka dobře je jistou pochybnost, protože kdyby opravdu fungovaly, tak tady jsou s námi. Tady neexistuje žádný dráv, nikdo, kdo by říkal, tak ale tohle to funguje, ta studie jasně ukázala, že to je antroposofická metoda léčit schizofrenii bez léku, ale my, protože my jsme tady ti ideologové, kteří hlídají čistotu ty vědy, tak to nepustíme, protože to antropozofie. Opravdu takhle ta věda nefunguje. Kdyby to fungovalo, kdyby to léčilo, tak je to tady s námi. Jo? Tak nikdo neupře tuto metodu lidem, kteří jsou potřební, protože tak prostě funguje medicína. Medicína stojí tváří tvář utrpením a tady hasne jakákoliv ideologie. Jo? Tady jste z ideologie v loji. Tady prostě je důležitý pomoct člověku. Jenom jsem chtěla na to říct, že samozřejmě to já s váma v tom případě jako vůbec nevstupu do nějaké diskuze, jenom jsou možná, protože jsou i případy, které vlastně nějakým způsobem vyléčené byly, tak v podstatě je to možná všechno i otázka, opět mám laický jenom názor, mysli člověka, do jaký míry vlastně vždycky nějaká mysl na něco hledí, to znamená, že když je vlastně těch víc myslí, kteří na něco hledí, vlastně že to třeba ještě není zraný čas na to, aby to přistoupilo, tak to prostě nepřistoupí, když to řeknu takhle jednoduše. A nebo prostě, jak jste sám říkal, některé věci opravdu nazrávají v čase a vlastně třeba 10 let i více let může trvat, než se otevřou nové obzory, třeba pro nějaké léčení nového jiného typu. Jo, já v případě si musíme počkat. No ano, já nevstupuji vůbec. Jo, to nechci žádnou kontroverzi vyvolat. Ne, já to chvala panu Bohu, já jsem hrozně vděčný za vaši otázku. Já si nesmírně vážím, že jsou lidi jako vašeho typu, kteří se právě zabývají těmihle věcmi, ale jenom prostě jsem to chtěla zmínit, že pro mě to byla poměrně osudová zkušenost a že si toho vážím, že v tom moři všech možných vlastně terapeutických technik je i tahle, která možná v budoucnosti třeba bude mít nějaké malé slovo. Tak děkuju. Já bych chtěla panu doktorovi už pro dnešek poděkovat. Já myslím, že jsme tady probrali spoustu zajímavých témat a že mluvil opravdu tak, že jsme získali spoustu jednak poznatků, jednak názorů té soudové vědy a podobně. Chtěla bych poděkovat i vám za pozornost a chtěla bych poděkovat i za moudrost Leona, který tohle všechno pěkně sledoval a komentoval tak, jak se patří na bytost vlastně schizofrenního charakteru, ale nakonec panu doktorovi zatleskal, takže bych vás trochu vyzvala, jestli byste byli ochotní taky zatleskat, protože si to pan doktor dneska zaslouží.